Mohamed říká, že 2 roky bojoval v Islámském státu, ale poté, co německá kancléřka pozvala uprchlíky ze Sýrie do Německa, tak se rozhodl, že odjede také. A protože se v Německu dozvěděl, že zde máme hezké holky, tak se rozhodl přistěhovat do České republiky. Ablalalala, česká holka, dobrá holka. Česká. Já velký, hodně dětí dělala. Já milujem česká národ. Ablalalala, Ahmed, kašmetečky, chom. Pan Mohamed říká, jak se mu líbí české holky, chce si tady pořídit 4 manželky a chce s nimi mít hodně dětí. Amla, česká holka, 9 let, česká holka, manželka. 9. Ahmalala, šalam alejkum, ahmalala, šalam alejkum, šalam alejkum. Pan Mohamed říká, že by chtěl si pořídit holku, která je teprve 9 let, protože podle islámu už je žena v 9 letech připravená na manželství. Ahmal. Já milujem velký břicho. Máte holka velký břicho, i stará holka velký břicho. Ahmalala, mešky, chmachojochochocho. Česká kluk, malej, Ahmed, Mohamed, česká holka, pojďte. Ahmalalala, šalam alejkum, šalam Mohamed, ašmalalala. Česká kluk, malá, česká holka, milujeme česká holka. Milujeme. Ahmalalala, šumalili káku, rychlí koch. Česká kluk, špatná. Česká holka, pojďte česká holka. Česká národ, milujeme česká národ. Neuměla česky, naučila z paměti. Milujeme česká národ. Islámský stát miluje česká národ. Miluje všechny. Není pravda, co říkají v novinách. Milujeme všechny a hlavně holky, kluci. Špatný český kluci. Allalalala.